Tak, musím se dostat do muzea a prolomit bezpečnostní ochranu. Jdu na to. Dobr. Asi jsem to aktivoval. Kudy ven? Utíkejte. Spustili se poplašné senzory a ze zhora se linou dýmy kouře, který může být nebezpečný, a tady našeho detektiva oslepil. Nic nevidím. Tak se otevřím. A zřejmě by byl lapen.